Dopoledne, zdraví vás zpátky z klubu Evropa, plujícího houseboatu Pirátské strany spod Vyšehradu a já tady vítám Janu Kolaříkovou. Ahoj. Kandidátku do Evropského parlamentu z pátého místa Pirátské kandidátky. A budeme se dneska bavit o tématu, ze kterého se možná stalo jedno z klíčových témat letošních eurovoleb v Čechách, aspoň co do medializace a toho, že se vlastně k němu každý chce vyjádřit, a to je problém dvojí kvality potravin v Evropské unii. Já bych možná se nejdřív trošku vrátil. Ten problém už je tady díl, ale začalo se o něm mluvit v poslední době mnohem víc. Čím myslíš, že to je? Tak je úplně jasný, čím to je. Je to přesně tím, že v Evropském parlamentu se nedávno schválila směrnice právě o dvojí kvalitě potravin. Takže samozřejmě všechny strany věděly, že se to projednává už předtím a začaly to téma řešit, protože věděli, že to bude mediálně zajímavý a že si na to můžou nahrát nějaký body. Takže asi proto. A ta směrnice je teďka schválená. Můžeš nám ve zkratce říct, o co v té směrnici jde a co se vlastně v Evropském parlamentu prosadilo? Ta směrnice je schválená. Já úplně nejsem šťastná z toho, v jakém znění byla schválená. Protože ve své podstatě dvojí kvalitu umožňuje, což mi trošku mrzí. Ve směrnici je napsáno, že pokud bude mírně odlišný obal té potraviny, tak vlastně ta potravina může mít jinou kvalitu. Což je ale trošku problém. V různých zemích, jo? Jo, přesně tak. Ale je to právě trošku problém, protože za mě, já už jsem to někdy říkala, to spíš otevírá trh práce pro grafiky, protože jako změnit obal tak, aby byl dostatečně změněn, aby následoval tu směrnici, ale ne tak dostatečně, aby to poznal zákazník, je vlastně jako velice jednoduchý. To znamená, že ta směrnice umožňuje vzít stejně odlišný výrobek jako dneska a prodávat to pořád jenom pod změněným obalem, který ale pořád bude podobný tomu původnímu. Takže tak. Možná si ani jako konzument nevšiml, že se změnil ten obal. Určitě ne, protože to může být nějaký přílepek tradiční, regionální, nebo nové, nebo cokoliv dalšího, nebo může být změněna třeba barva toho obalu, může být měně natočený písmenko a podobně, takže jako poznat se to úplně nedá. Když si vezmeme třeba jako český lentilky a německý Smarties, tak je to úplně stejný obal, člověk by si řekl, že je to jenom přeložený, ale prostě ten název už je jiný a ta kvalita může být taky jiná. A jak jsme se tady k tomu vlastně dostali? Z jakého důvodu ty výrobci potravin vlastně prodávají do různých zemí různě kvalitní potraviny nebo s různým složením? Největší argument výrobců je ten, že to je na základě regionálních zvyklostí, ale já si úplně nemyslím, že jako naše tradiční potraviny by byly kuřecí separát a Ečka, takže jim tenhle ten argument úplně nevěřím. Druhý argument, který mají, je, že Češi a východní země nechtějí kupovat dražší potraviny, ale to bych jim taky ráda vyvrátila, protože kolikrát se stává, že třeba v Německu jsou kvalitnější potraviny a jsou mnohem levnější. To asi ví lidé, kteří to mají blízko do Německa, jestli tam nakupovat třeba jako rád. No, trošku se mi vlastně zdá, že to téma asi pro občany evropských zemí na západě, kde mají kvalitnější ty potraviny, asi nebude tolik palčivý jako pro nás z těch nových zemí EU. Je to vlastně vidět i v tom Evropském parlamentu, na tom, to jak určitě se hlasuje, jak se to projednává? Určitě to vidět, většina těch hlasování, které se dějí v Evropském parlamentu, tak vlastně není přímo navázána na to, kde ta země leží, ale třeba zrovna konkrétně u té dvojí kvality potravin, tam ten rozdíl byl markantní, protože ty západní země to zase až tak úplně nezajímá a myslím si, že to je z toho důvodu, že oni prostě mají tu lepší kvalitu potravin. Takže možná jde o to, že to je vlastně takový téma, kde se ty východní země budou muset spojit a možná postupovat nějak společně. Bylo to tak? V tom hlasování se to tak projevovalo, i když některé strany třeba, které jsou zastoupené v Europarlamentu z České republiky, tak tomu taky asi nepřikládaly úplně takový důraz, jaký by měly. A když jenom se dostaneme k nějaký úplně konkrétnosti, můžeš dát třeba nějaký příklady toho, nemusí, možná můžou to být nějaký jako úplně do nebe volající, nebo nějaký příklady, které můžeme znát z našich nákupů, kdy kupujeme horší potraviny než lidi na západě? Jo, já jsem nedávno zrovna procházela nějaký studie, které se tady prováděly pod ministerstvem zemědělství a tam byly docela jako markantní rozdíly, jako třeba, že německý lunch meat obsahuje vepřový maso, když to český lunch meat místo toho obsahuje kuřecí separát. Což je prostě hrozný. Dál jsou tam rozdíly třeba v tom, že německý limonády obsahují cukr,
akorát ty naše fruktozo-glukózový syrup, který prostě asi nikdo nechce. Opět je jako tam ten největší argument, že my jsme na to zvyklí a my to máme rádi, ale já neznám člověka, který by tohle jako měl rád a prosazoval. A další věci třeba u těch cukrovinek, které jsou u nás hodně jako naháněné a barvené éčkama, kdežto v těch západních zemích jsou to, ty barviva se používají jako z různých dalších potravin. Mě moc nejde do hlavy ten argument s tím, že jsou na to lidi zvyklí, nebo mají to rádi, přece asi se nedávám úplně smysl říct, že Češi rádi dobrovolně jedí éčka, když nemají tu možnost koupit si ten výtovek bez éček. Já jsem nedávno mluvila se zástupcem jedné velké korporace, která vyrábí spoustu výrobků na českém trhu, a ten tvrdil, že to dělá nějakým testováním a že jako dokud to nezachutná prostě většině populace, tak se jako hejbe s tím složením a že Češi dobrovolně teda jako mají rádi méně čokolády v čokoládových věcech, naopak jako více palmového tuku a podobné věci, tomu se prostě nedá věřit. Když se dostaneme k tomu, jak to vlastně může Evropský parlament do budoucna napravit, nebo jak s tím postoupit dál, je něco, co můžeme dělat my na naší národní úrovni, možná, abychom, nebo do doby, než se ta debata v Evropském parlamentu možná posune v náš prospěch. Jo, tak když ta směrnice byla schválena, tak bylo přislíbeno, že do 2 let dojde k revizi té směrnice a vlastně budou se zkoumat ty dopady, jestli ta směrnice k něčemu byla nebo nebyla, a na základě toho potom může dojít ke zpřísnění té směrnice. A druhá věc, kterou můžeme udělat, je pohlídat si transpozici do českého práva. Transpozice jenom, když si nám řekneš, co to je to jako překlad toho zákonu do našeho zákonníku a tam jako může dojít taky ke zpřísnění těch zákonů, ale je potřeba skutečně jako si pohlídat, aby to bylo dobře napsané, čemuž se trošku obávám, protože asi vidíte, kdo má ministerstvo zemědělství. No jako můžeš to možná pro ty zase, který třeba úplně přesně neví, kde je dneska ministr zemědělství, lidi ve vládě. Toman, ale samozřejmě se v tom angažuje pan Babiš a pan Faltýnek, takže je úplně jasný, že člověk, který tady vlastní jako velké množství firm, který se zabývají výrobou potravin, tak by šel sám proti sobě, pokud by to udělal tak, aby to bylo ve prospěch občanů. Takže možná je tady nějaká deklarovaná politická vůle, ale která navenek, ale asi opravdová politická vůle stran Agrofertu nebo strany spojených s Agrofertem asi moc velká nebude, protože jde o ty zisky. Tak já si myslím, že v korporacích, které jsou vlastněné tímhletím člověkem, mají vlastně jednu kvalitu potravin, ale bohužel je to ta kvalita špatná, takže já už to třeba nekupuju, mám na to dokonce aplikace, abych si vyvarovala těch výrobků a ve svém osobním životě už jsem pokročila třeba tak daleko, že si nekupuju třeba pečivo z těch pekáren, peču si doma vlastní a podobně, protože prostě odmítám tohleto kupovat. A teďka, když se dostaneme k tomu pohledu možná do budoucna, kdyby jsi seděla v Evropském parlamentu, jaká je tvoje představa, co s tím může Evropský parlament ještě udělat, nebo co se na té evropské úrovni může dělat, abychom možná tu nedostatečnou směrnici něčím nahradili, nebo... Určitě musí dojít k revizi té směrnice a za ty 2 roky samozřejmě, takže my na to budeme určitě tlačit. A úplně největším cílem pro nás je tu dvojí kvalitu bezpodmínečně zakázat, aby se to skutečně nedělo. Pokud tam budou nějaké výrobky, které jsou tradiční, nebo jsou tam přidávány nějaké regionální věci a tak, tak s tím nemáme problém, ale ta základní kvalita by měla zůstat zachována a mělo by být definováno, co se může měnit a na základě jakých podmínek. Takže zatím jsme v situaci, kdy v tom, nechci říct souboji, jo, ale na těch dvou stranách konzumentů a korporací zatím teda za další část provazu tahají korporace. Já si myslím, že i když se schválila tahle ta směrnice v Evropském parlamentu, tak je to prostě vítězství lobby a ne občanů. Protože možná taky mají mnohem víc zdrojů na to tam lobovat. Samozřejmě. K těm regionálním specialitám, jenom můžeš, taky jsme se dotkli toho, že to v té směrnici je, můžeš dát svůj nějaký příklad toho, kdy ta regionální nějaká přísada tvoří to jiné složení? Tak korporace se často ohánějí tím, že za regionální přísadu právě schovávají tyhle ty věci, které v jiných zemích nejsou a nejsou zase až tak úplně kvalitní, ale jinak samozřejmě regionálním přísadám se nebráníme, může to být třeba dejme tomu med z České republiky nebo další prostě lokální věci, které se vyrábějí, ale měly by mít podobnou kvalitu, jako mají ty ostatní.
A nemyslím si, že za regionální potravinu by se měl považovat třeba ten glukózofruktozový syrop nebo ty Ečka, kterým doháníme ty barvy a ty chutě. To myslím, že se asi shodneme, že nikdo by asi neřekl, že Ečka jsou typický česká surovina nebo typický no, česká. No tak to by se zdivil, já myslím, že jako velká většina korporací tohle to tvrdí. Když jsme se teďka bavili o těch regionálních specifikách, které teda nejsou Ečka, tak to s tím taky trochu souvisí asi podpora regionálních producentů toho jídla nebo těch nekorporátních. Určitě. No vlastně v dnešní době je velmi složitý pro ty malí producenty si vůbec dostat na trh a vůbec si tam nějakým způsobem udržet, aby to nezlikvidovalo. Hážeme jim další klacky pod nohy, jeden klacek je třeba EET, který jako je naprosto nesmyslný pro tyhle ty malý výrobce, kteří chtějí prodávat ze dvora svoje vejce a další svoje jako lokální produkty, bylinky a podobně. Takže určitě jim zjednodušit ty podmínky, aby se na trh dostali, protože ty výrobky, které jsou vyrobené a ta cesta od toho výrobce k tomu konzumentovi je co nejkratší, tak samozřejmě mají větší kvalitu. A jak jim teda můžeme možná pomoct? Možná na půdě Evropského parlamentu? To asi nejenom na půdě Evropského parlamentu, ale třeba v českém právu. Hmm. Myslím si, že bychom jim ty podmínky měli trošku zjednodušit, aby to měli jednodušší. Určitě snížit byrokracii, protože pro tyhle ty lidi, kteří sem tam něco vypěstují nebo vyprodukují, je jako velmi složitý se potýkat se s takovým obrovským množstvím papírů. Určitě bychom si měli ještě jednou zrevidovat zákon o EET, protože to je taky pro ně složitý. A vlastně vůbec ten nákup toho zařízení a ten provoz častokrát jako přemýšluje zisky, které oni z toho mají. Takže to jsou jenom takový dva typy, myslím, že bychom jim našli určitě víc. Myslíš teda, že bavili jsme se vlastně o tom, že můžeme do té doby, než se něco stane s tím legálním rámcem, vlastně se k tomu nějak vyjádřit i my jako konzumenti, tím, že možná budeme víc přemýšlet o tom, co kupujeme. Jasně, to za prvý a za druhý ta směrnice umožňuje teda konzumentům podávat stížnosti, v Čechách by to mělo být takže konzument by mohl podat stížnost na druhotnou kvalitu potravin na Českou obchodní inspekci, ale mně se tohleto řešení úplně nelíbí, protože samozřejmě jako konzument má mnohem lepší věci na práci, než řešit nějaký stížnosti na Českou obchodní inspekci. Navíc pokud by se to řešilo nějakým způsobem strukturovaně, tak by se neopakovaly ty stížnosti na jednotlivý výrobek a nemusel by s tím každý strávit tolik času. Další věc je, že to je zase spousta byrokracie a není to jako úplně uživatelsky přívětivý. Takže pokud by to bylo nastavené nějak globálně, určitě by to ulevilo všem těm konzumentům. Jo, a ještě jednu takovou úplně jednoduchou věc, když přijdete do supermarketu, tak jako člověk by si rád prostě nakoupil jídlo a ne tam strávil 4 hodiny čtením etiket a takhle mrňavých písmenek, co tam vlastně je a nakonec zjistí, že to vlastně jídlo není a odejde s prázdným košíkem. A myslíš, že teda, když řekneme, že by ten jako úplný zákaz, jo, jenom ty dvojí kvality potravin, jak by se to třeba vymáhalo, kdyby to prošlo? Jak by se tohle vymáhalo? No tak samozřejmě tam jsou nějaké pokuty, které se měří z procent obratu. Může to být až 4% z obratu té korporace, což je docela velký množství peněz, takže oni by se to potom asi nedovolili. A co se týče těch producentů, tak pro ně by to mělo být naopak jednodušší, protože co se týče obalové techniky, co se týče složení, pokud by to jako neměnili a dělali vlastně jednotnou kvalitu, tak jim to uleví taky. Nevím, jak to potom bude s těmi zisky, ale jako to už si každý musí šáhnout do svědomí, jestli jsou pro ně důležitější peníze, anebo to, jestli nabízím kvalitní výrobek. Myslím, že je to nějakým třeba krátkodobým horizontu vlastně reální, když si představíme, jakou sílu ty velké potravinářské firmy mají, což vlastně můžeme dobře vidět na českém příkladu, kdy premiér republiky vlastně největší potravinářskou firmu. Myslím, že bude to běh na krátkou tlať, nebo myslím, že v střední době je to možný, myslím, musím, nebo je bude potřeba ještě jako zvýšit ten tlak veřejnosti. Já si myslím, že to je jedno s druhým. Určitě každý může začít u sebe a prostě tyhle ty věci nekupovat, což je úplně nejjednodušší věc. Ale vyžaduje to taky spoustu času, aby se člověk načetl, co opravdu jako kupovat má, co kupovat nemá. Plus taky, že ne všichni bydlí ve městech, jsou lidi, kteří prostě byli v místě, kde je jenom jeden obchod třeba. Určitě. A vlastně jako nemají úplně možnost vlastně něco nekupovat. Víme tomu, že někdo je starší, třeba méně mobilní a bydlí někde, kde je jeden obchod, tak vlastně tady tu možnost přichází. Určitě. No, takže to je jenom takový tip, co s tím dělá jako úplně hned. Jinak samozřejmě je potřeba to pohlídat a do budoucna zpřísnit a já doufám, že do těch 2 let se nám podaří, aby ta dvojí kvalita byla zakázána, protože to pokládám za jako velmi důležitý, abychom jedli kvalitní potravu. Je to vlastně otázka zdraví.
určitě. Ono se teď jako hodně říká, že stoupá procento obezity a podobně, ale to je právě proto, že přijímáme velké množství nekvalitních potravin, které jako nejsou energeticky a nutričně vhodné, proto jich musíme sníst víc, ale je to vlastně jenom taková vata. Takže potom samozřejmě přicházejí tyhle ty problémy a potom jsou další jako náklady ve zdravotnictví a podobně. Já vím, že ještě v Evropském parlamentu nesedíš, ale kdyby si se po volbách tam úspěšně dostala a ty jednání ještě neprobíhají, kde myslíš, že by bylo dobré hledat podporu pro ten zákaz dvojí kvality potravin? Myslíš, že jako na základě frakcí nebo možná jít spíš po poslancích z jednotlivých států? Myslím si, že podporu má vždycky, je vždycky dobrý hledat úplně všude. Mm-hmm. Nemyslím si, že bychom byli tak úspěšní u těch západních zemí, které to vlastně neřeší, protože se s tím problémem nepotýkají, takže úspěšnější bychom mohli být asi spíše u těch východních zemí. A co se týče České republiky, tak vím, že to třeba řešila ČSSD, se kterou se v tomhle v podstatě shodneme, takže tam si myslím, přitom ČSSD je shodou okolností vládní strana, ale vládne se stranou producenta těch potravin, který mají tu jednu kvalitu nekvalitní, jak jsi řekla, tam taky cítím trochu schizofrenii, nebo... Tak ona je schizofrenie i v tom, když ano, tvrdí, co všechno udělali pro dvojí kvalitu potravin, a když se pak podíváte na to, co dělali v Evropském parlamentu, tak si myslím, že to tak úplně není. Můžeš nám možná pro ty, co nemají časy, to vyhledat, co pro to udělali, nebo spíš neudělali? No právě, že nic, takže můžeme hledat dál. Takže neposunuli to nějak, i když teďka myslím, že to před volbami poprvé proklamujou. No, ono to právě tak, že třeba ta ČSSD podala protinávrh na tuhletu směrnici, který se měl projednávat, takže tam bych jako nějaký úsilí viděla. Co se týče ANO, tak tam to úsilí jako se příliš neprojevilo. Já teďka možná ještě chci jenom odbočit trochu na takový jako větší pohled. Co myslíš, že to vypovídá, že zrovna tohleto téma v Česku tak zarezonovalo, nebo je to možná, myslím, že to je fakt jedno z těch hlavních témat těchto voleb. Co to vypovídá o našem vztahu k Evropské unii a o tom, jak jako ji rozumíme, nebo jak ji vnímáme? Že, protože je to důležitý téma, ale není to téma globální. Co myslíš, že to říká o nás? Myslím si, že lidi vždycky řeší problémy, které se jich nejvíc dotýkají. Což je třeba zrovna v Čechách ta kvalita potravin, což může být třeba problém nějakého odpadového hospodářství, potom nějaké třeba podmínky na trhu práce a podobně. Vždycky člověka zajímá nejvíc to, co se ho nejvíc dotýká. Nebo s tím má nějaký přímý... osobní zkušenost. Přímý teďka to vlastně nevím, jestli víš, ale je tady to stejný téma třeba i v okolních státech, v Polsku, Maďarsku, na Slovensku taky. Určitě, taky to tam velmi řeší, protože se potýkají úplně s tím sami. Ještě k tomu teďka možná trochu jako odskočil od toho, od té dvojité kvality potravy, ale když se právě bavíme o tom možná udržitelném zemědělství nebo o těch nekorporátních výrobcích, máte jako Piráti nějakou vizi pro ně? Mm-hmm. Jak jim pomoct? Já nechci úplně zabíhat do tématu dotací, jo, který k tomu já bych se právě k tomu dostala, protože ono vlastně úplně nejjednodušší by bylo zastropovat ty dotace a potom by valná část dotací z Evropské unie právě nepřipadala těm velkým korporacím, ale dostalo by se i na ty menší lokální produkce. Je to reálný, nebo myslíte, že ta lobby těch producentů potravin bude moc silná? Já si myslím, že to je velmi reálný a určitě se s tím něco dělat dá, protože už i sama Evropská unie vidí, že ne vždy jsou ty dotace jako nastavené dobře a dobře se s nimi hospodaří. Možná to vidí díky případům, který my tady žijeme v Čechách. Přesně tak, asi jako nemá cenu tady vyprávět o kauzách Čapího hnízda a podobně, takže s dotacemi máme své zkušenosti. Dotační politika vlastně se táhne jako taková červená nit tou historií Evropské unie. Už taky nějaký pokusy o tu reformu byly, většinou moc nedopadly. V čem myslíš, že je dneska ta politická situace v Evropě taková, že jak jsi říkala, že je naděje, že se to změní? Myslím si, že změní. Možná bych řekla, že třeba v České republice se jako často nadává na ty dotace, ale Česká republika vlastně z toho těží docela hodně, protože do České republiky poměrově plyne docela hodně peněz z Evropské unie a možná víc než do některých jiných zemí. Takže nám se to vyplatí samozřejmě. Teď jde jenom o to, jak ty dotace zacílit, aby opravdu pomáhaly tam, kde pomáhat mají. Plus další věc je,
že bychom se měli podívat na nějakou revizi, jestli ty dotace byly použity tak, jak měly být použity, a podívat se na to, jak to vlastně funguje v dlouhodobém horizontu, protože velmi často se setkáváme s dotovanými projekty, které když skončí, tak zaniknou, nikdo to moc nevyhodnocuje a nikdo neřeší, co tam bylo za problém, co se povedlo, co se nepovedlo, není tam ta inspirace do budoucna. Čím by to měla být práce, tady toho hodnocení těch projektů, nebo možná vyhodnocování, máme na to nějaký úřad, nebo by se to mělo dít v parlamentu? Tak samozřejmě o tom nebudou rozhodovat europoslanci, ale nějaké nástroje na té evropské úrovni tam jsou, takže spíš jde o to jako si to pohlídat, udělat tam nějaké nové standardy a možná třeba prodloužit životnost těch projektů, aby se vědělo, jestli fungují nebo nefungují. Dneska ty projekty, jak tak dlouho, abych si uměl představit, jak dlouho takový dotovaný projekt může fungovat, nebo jaká je třeba běžná bílka toho? To je velmi různý, takže to nedokážu úplně odpovědět, protože některé projekty jsou velmi krátkodobý, některé naopak trvají několik let. Jak je vlastně Česko v tuhle chvíli, jak je Česko vidět tady v té dotační a zemědělské politice? Máme nějaký hlas? Vědí o nás vůbec v Evropě? Vědí o nás, ale bohužel pro naši republiku je velké množství dotací, o které my vlastně nežádáme, což je škoda. O které nežádáme. Ale myslím si, že to právě tím, že ta byrokracie je obrovská a spousta lidí, i když by na tu dotaci měla nárok, tak vlastně se nechce potýkat s tím byrokratickým molochem a raději se na to teda vykašle. A není to potom trochu jednodušší pro ty velké společnosti, které mají právní oddělení a můžou si o ty dotace žádat jak na běžícím pásu? Přesně tak, jak říkáš. Takže za první jako je důležité to dobře zacílit a za druhý je potřeba snížit tu byrokracii, aby opravdu skutečně každý si o to mohl zažádat jednoduchým třeba online dotazníkem, který vyplní a příští rok si chytrý dotazník vezme údaje, které byly vyplněné minulý rok, udělá se nějaké vyhodnocení a doplní se tam jako nějaký aktuální číslo, aby to skutečně bylo uživatelsky přívětivý a ne jenom jako další přítěž. Abychom nechtěli po zemědělce, aby byl ještě u toho rovnou právní. Přesně tak. A když teďka zase podíváme se do budoucna, teďka já se většinou ptám na nějakou jako nejhorší možnou variantu, ale dneska si to jako, když si řekneš, jaká by byla ta úplně nejrůžovější, nejlepší možná varianta, když tady budeme třeba sedět za 5 let a ty budeš obhajovat svůj mandát, jo, ideálně, že kdybychom si řekli, jako, kde bychom mohli být za 5 let, kdyby všechno šlo dobře, tady s problémem možná jak zemědělský dotací, tak i možná podpory těch regionálních producentů a s tím navazující tu dvojitou kvalitou potravin. No tak za 5 let by se mi moc líbilo, kdybychom měli stejnou kvalitu potravin jako v Německu, kdybychom měli stejnou přírodu jako v Dánsku, stejný odpadový hospodářství jako v severských zemích, a tím bych byla vlastně docela spokojená. Jenom, já myslím, že jsme tady 3x zmínili to odpadové hospodářství. Já bych se od toho ještě na chviličku zastavil, než skončíme, jo. Co si vlastně pod tím máme představit, jako pod odpadovým hospodářství, co všechno pod to spadá? Třeba konkrétně v těch severských zemích bych se inspirovala tou jejich recyklací, protože tam se nikde neválí žádný odpady. Určitě bych se zabývala tím, jak odpady vznikají, protože jako skládkování a spalování odpadů a další věc, to už je jako druhotný, ale spíš bychom se měli zaměřit na to, abychom neprodukovali tolik odpadů. Což je na jednu stranu jako věc konzumentů, ale primárně je to věc výrobců. Těch korporací a výrobců. My jsme tady vlastně se bavili o tom, že často si koupíme sušenky, které jsou zabalené, jsou v plastikové mističce a ještě tam jsou individuálně zabalené. No, což vlastně jako logicky nedává úplně smysl. Tak, přesně tak. A potom je jako velmi složitý, i když se člověk chová nějakým způsobem ekologicky a snaží se to vytřídit, tak jako eliminovat ten odpad, protože ho vlastně mnoho dostane už, když to zakoupí. U nás se často opakuje, zejména teda ze stran teďka té vládní garnitury, taková mantra, že jsme Češi přeborníci v recyklování. Ale ono to tak vlastně úplně přesně není. No tak já myslím, že jako není úplně těžký být přeborníci v recyklování, když máme pořád co recyklovat. Že pokud je toho odpadu hodně, tak samozřejmě ho hodně zrecyklujeme. Ale to neznamená, že bychom jako byli v něčem nějak lepší než někdo jiný. A co teďka, samozřejmě část toho bude viset na té národní úrovni, ale co pro zlepšení tady toho odpadového hospodářství může udělat Evropský parlament nebo Evropská unie
jako celek. Tak Evropská unie je v tomhle tom o trošku dál, takže ona už podniká nějaký patřiční kroky. Některý zarezonovali i tady na české scéně, takže možná jste si všimli třeba zákazu jednorázových plastových výrobků, takže už se nesetkáme s jednorázovými ušními tečinkami a brčky a podobnými věci. Jo, to si myslím, že třeba super. Co se týče těch tašek, tak když byly tašky spoplatněny, tak najednou jako pokleslo jejich užívání. Myslím si, že to bylo víc než polovina, což je taky super. Takže je vidět, že, lidi zase tak moc tu tašku nepotřebují, nebo jenom o tom přemýšlejí, když jdou do obchodu a vemou si svoji vlastní, kterou třeba použijou několikrát. Další věc je taková, že můžeme dneska už jako nakupovat v bezobalových obchodech a mít svoje vlastní obaly, což je skvělý. To jsou třeba ty zákazy, to jsou restriktivní věci. Máme nějakou představu, máš nějakou představu, jak taky možná fungovat na nějaký preventivní bázi, jak lidem o tom vysvětlovat, možná mělo by to být téma, který by mělo patřit taky do škol. Určitě a do škol patří, dokonce je spousta iniciativ, které se tímhle tím zabývají a dělají různé školní projekty, kdy vlastně zapojují ty děti, aby sami ekologicky smýšleli a aby vymysleli třeba nějaký kroky, jak ta škola by se měla chovat ekologičtěji a to se potom vyhodnocuje. Takže v podstatě i ty žáci jsou zapojeni do tvorby toho ekologického programu. Není to tak, že by tam někdo přišel a řekl, tady budete mít tříděný koše a tady se budete chovat takhle. Vlastně ti žáci sami vymýšlejí, jak by mohli ten svět udělat lepším, jak to trošku zlepšit. Vymysleli spoustu zajímavých věcí a myslím si, že to funguje. A jenom já bych se ještě chtěl vrátit tady předsedovi vlády a k jeho korporaci, jak si Agrofert stojí s odpadovým hospodářstvím. Nebo, a něco mi říká, že asi lídrem trhu nebude. Myslím si, že nebude. Já nevím, jestli do toho úplně zahýbat a zabíhat a být pesimistický nakonec toho bloku. Mně se celkově nelíbí to, jak firmy pod agroholdingem fungují. Nelíbí se mi jejich užívání chemických prostředků, postřiků, které zase jako mají vliv na půdu a na další věci, které potřebujeme, k jídlu a podobně. Nelíbí se mi jejich odpadové hospodářství, nelíbí se mi složení těch potravin, takže tam je jako velké množství věcí, kterými můžeme argumentovat, že to není správně. Takže je asi potřeba přijít teďka k volbám, začít se nějak možná jinak chovat jako konzument a možná na to téma nezapomenout. Jako se občas taky stává, že se vytáhne téma a po roce vlastně po něm není slyšet u těch evropských témat. A myslím si, že zrovna u těch potravin by o tom mělo být slyšet, protože by nám mělo záležet na tom, co konzumujeme. A ne třeba jenom my, ale i naše děti, protože samozřejmě jako každý rodič, ať už matka nebo otec, dbá na to, aby dával svým dětem dobrou kvalitu potravin. A pokud to může jakýmkoliv způsobem ovlivnit, tak ať to určitě udělá. A myslím si, že volby jsou jedna z těch možností, jak tohle to ovlivnit. Na konci jako vždycky máš ještě možnost, jestli chceš něco třeba lidem, co nás sledují, říct, nebo jestli chceš říct nějaký vzkaz, nebo možná je. Tak první vzkaz je určitě přijďte k volbám. Volte pro evropské strany, volte liberální strany a nezaměřujte se jenom na ty volby, ale sledujte politiky i v průběhu toho času mezi volbami, co dělají a zrevidujte si to, jestli dělají skutečně to, co slíbili, anebo jestli jenom slibují a nakonec dělají něco jiného. Jana Kolaříková, pátá na kandidáce Pirátů do Evropského parlamentu. Díky moc, Jano. Díky. A mějte se pěkný odpoledne.